Představujeme vám návleky na prsty TouchGear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty, Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa. A dneska se podíváme na druhý týden Vánoční aukce který se nám objevil před pár dnama, ale byly Vánoce. Já jsem se ještě trošičku věnoval o svátcích rodinám, jak mojí jak mojí přídelkyně. Tudíž na to tu videjku mám čas až dneska, ale zase zatím se žádný tank nevyprodal, takže doufám, že to není pro nikoho nějak moc úplně pozdě a podíváme se na stroje, který se vyplatí, nebo naopak nevyplatí ve druhém týdnu vánoční aukce. Jsou tady některé fakt dobrý tanky, takže uh, bych zase chtěl udělat tady to videjko, abych hromadně odpověděl v podstatě všem, který váhají, který stroj koupit, který tank nekoupit. Hodně se mě na to ptáte. Uh, hodně se mě ptáte, kde je aukce. Tady je aukce, jdeme na to. Já se jenom vypnu webku na ty první tanky. Ať uh, vám nepřekáží. A začneme hnedka tady zleva. Takže máme tady super helketa. Super Helketa za aktuální 4000 goldů, s tím, že to půjde ještě dolů. Super Helket je. Um, takhle. Helket na šestém týru, klasický Techtý, je super stroj. A já, když jsem kupoval Super Helketa, tak jsem si říkal, dobrý bude to v podstatě Helket, akorát od týru Vejš s nějakýma charakteristikami trochu lepšíma. Zkušenost je taková moje, že ten stroj není moc dobrý. A vy. Jste v podstatě fakt šestkový helket, akorát jste posunutý uh, o týr výš. To dělo není žádná sláva, uh, nemáte žádný bance, uh, jste hečkovatelný, takže pokud jste v osmičkách v nějakým nepříjemném matchupu uh, proti tanku uh, pro, proti s velkou alfou, tak můžete mít celkem problém. A to dělo opravdu není nějak moc silný, V osmičkách se vám může stát, že nemůžete probít, nemůžete trefit. Uh, já bych Super Helketa bral asi spíš jenom jako takový prostě tank do sbírky, nic nějak úplně extra, nic nějak extra bych o to tanku nečekal a pokud vysloveně uh, nezbíráte a tanky, tak bych asi uh, si našel nějaký jiný zajímavý stroje tady tom týdnu. Uh, pak je tady IMX Defender. IMX Defender uh, společně s 28 Defenderem, IS-3 Defenderem a Cyn Defenderem, rodinka Defenderů, Uh, tenhle ten stroj je v podstatě, když to vezmu, nebo když to nějak analogicky přirovnem k nějakému tanku, který asi můžou zahrát všichni, uh, tak je to 1390 uh, s tím, že teda máte malou alfu, a teďka nechci úplně kecat, ale máte uh, nějak 180, něco takovýho, já upřed s tím strojem jako nemám, uh, nemám nějak moc nahráno, Uh, máte prostě jednoduše čtyřraný zásobník uh, s krátkým interklipem. Uh, to je prostě light, to je prostě light uh, s relativně řekněme velký, uh, velkým zásobníkem nebo velkým burstem v, poten, uh, v potenciálu. Velkým uh, damagem v zásobníku za krátkou dobu. Uh, rozhodně s uh, tímhletím strojem najdete nějaký videjka u mě na kanále, takže kdybyste uh, potřebovali třeba nějaký gameplay Uh, nebo nějakou přesnou teorii, tak uh, najdete u mě na, na kanálu. Uh, Amix Defender, tisíce goldů. Asi bych klidně počkal, že to bude ještě níž. V zásadě ten stroj není nějak moc špatný. Uh, je to celkem jako fajn tank. 1357. Uh, 1357 je strašně uh, zábavný low tier uh, sranda uh, Je to sedmičkový uh, lajto. Máte 6 raný zásobník, 6x90 alfa sekunda interclip, to znamená 5 sekund na vystřílení celého zásobníku. Na zásobník máte 540 barst. Celý zásobník nabíte ani na 10 sekund. Ten stroj je takový hodně situační, ale v určitých bitvách dokážete být strašně, strašně, strašně silný. Obzvlášť, když se třeba dostanete na top proti šestkám. Uh, takže já 1357. Rozhodně jako uh, zábavný stranu tank můžu uh, všema velice doporučit. Za 3,5 tisíce gólů teď a to půjde ještě dolů. Takže tenhle stroj půjde sehnat za opravdu velmi led, uh, levno a uh, ten stroj je velmi velmi dobrý. ADB, uh, 30Bčko, já mám 30B, já um, 30B. Desítkový francouzský kolektorský metko. Um, Tenhle ten stroj za mě osobně opět, všechny názory tady na ty stroje jsou moje osobní subjektivní. Já jsem toho názoru, že 3CB je super tank. V peči 9.1 dostávalo buff, dostávalo buff reloadu, nabíte o něco delší dobu. Ten stroj je v podstatě derivát, nebo spíš kříženec Leoparda. A STB -čka, s ním, že nemáte teda takovou gun depresi jako STB. -čko. A máte kopulku, která je celkem dobře trefitelná. Na druhou stranu, mimo, ty, mimo, tu kopulku máte celkem hodně dobrý tu red armor, jak říkám, leopardí pohyblivost, to znamená, je, je 65 a 60, schopný rotovat po mapě a to dělo není zas tak špatný, až na to DPM, to DPM je nízký, nabíte dlouho na 350 alfu, myslím si, že to je nejhorší DPM z desítkových medek, co mají 350 alfu, ale máte tu pohyblivost, Uh, máte ten Arun na té věži až na tu kopulku. Mně se s 3 cb vždycky ho, jako fakt hodně příjemně hrálo. Mám s ním nahraných možná i nižší tisíce bitev uh, dohromady na svých účtech. Takže já 3 cb můžu 100% doporučit. A uh, pokud se dostane ještě nějaký 10 000 goldů, tak tam bych ho už pak jako opravdu vzal. Protože pokud jste zkušenější, zkušenější hráč, případně máte nahráno s nějakýma papírovými tankama, protože 3 cb samozřejmě není úplně nejjednodušší na tak pokud splňujete tady ty předpoklady, tak 3 b by mohlo uh, velmi dobře fungovat. 28 Defender. Um, opět mám videjku na všechny Defendery, podobně jako na to AMX Defendra. Uh, asi vás doporučuju odkázat uh, právě na tady ty videjka. To videjko se jmenuje jak Celá rodina defendru nebo něco takového. Uh, věřím, že to u mě na YouTube najdete. Um, ten stroj je v podstatě T28 prototyp. Uh, to znamená, máte částečně otočnou věž, uh, máte 10 stupňů deprese, ale nemáte pohyblivost, máte takový ten Defendrovský zásobník s stylem, že máte, pokud se nepletu tak 7 sekund mezi nábojem a máte uh, 3 náboje v zásobníku. Uh, takže, ten Barst, uh, je to takový to Defendrovský děl, ten zásobník, nezásobník. Uh, já je 3 Defendra, 28 Defendra, Um, nemám moc rád, nemyslím si, že to jsou nějak ultra dobytý stroje, ale myslím si, že je 28 Defender lepší než IS3 Defender. Uh, přece jen máte velmi dobrou peně na AP na Goldu. A ty reloady nejsou zas tak strašný. A jste celkem velký kladivo, šikanátor looutíru. Přece když s tím jste v sedmičkách, tak dokážete uh, být celkem hodně nepříjemný. Za tu cenu asi proč ne, pokud je tu někdo sběratel nebo nějaký hráč, uh, ten stroj je s TD, dá se hrát jako heavy na de facto. Uh, pokud máte rádi pomalý tvrdý tanky, tak uh, ten stroj by třeba mohl být pro vás. Doporučuji se podívat na nějaký ty videjka na mém kanálu. Tak, uh, LT432 za 6000 goldů. LT je strašně, strašně zábavný stroj. Uh, je to v podstatě takovej, dá se říct, něco na způsob uh, ruského Tech 3 LT, to znamená, jste velmi pohyblivý, jste velmi nízký, máte hodně troll armor, uh, ten stroj objektivně uh, za to není moc dobrý, uh, nemáte moc dobrý dělo, uh, to dělo je spíš řekl bych dost strašný, ale máte velmi dobrou pohyblivost a jste extrémně nízký, máte dobrý kamobonus, s tím strém je sranda. Uh, opravdu LTčko je velmi, velmi zábavný, já ho můžu rozhodně doporučit, pokud se vám Podaří odchytnout si ho třeba na 5000 tisících goldech, goldech, a Myslím si, že to bude dobrá investice v goldech. Somua SM. Somua je, dá se říct, taková takový tvrdší padekilčo, padestovka z francouzské linie na PDB. Co nejhorší charakteristika toho stroje je dělo uh, a chování děla, aim time a velikost kruhu, protože uh, jste zásobník na tři rány, 3x310 alfa, ale velmi často se vám stane, že to dělo prostě není schopen trefit a uh, v tom případě jsou hrozně frustrující na hraní. Uh, jinak pancíř to nemá špatný, uh, má to celkem OK pancíř na vrchním plátu, má to celkem pan pancíř i na věži, uh, Samozřejmě opět stroj spíš lepší do sedmiček než do devítek. V devítkách pokulháváte potom, i co se dělat týče. Ale není to úplně špatný stroj. Opět najdete videa a streamy, kdybyste potřebovali nějaký, nějakou ukázku gameplaye. Ten stroj se dá. Není to žádná hitparáda, ale dá se, ale jsou tady lepší stroje. Tak blížíme se pomalinku do finále. Uh, AMX 30 první prototyp. Um, AMX 30 je za mě naprosto famózní devítkový metko, byly doby, kdy jsem uh, byl názoru, že to je nejlepší devítkový metko overall. Uh, je to v podstatě, dá se říct, 30B, o kterém jsme se už bavili před chvilkou, ale uh, nemáte nádor na věži, máte celkem slušný uh, turret armor, opět 310 alfu, je to v podstatě stejný dělo, co má Somua a hodně francouzů má uh, tu 310 uh, alfa dělo. Má to fakt strašivou stanku od baťáků přes padekilča uh, a to má taky to stejný dělo. To znamená nějakých 232 pene na APčku, 260 něco na goldu. Uh, a dá se říct, že tenhle ten stroj je v opravdu 30Bčko hozený od otýrníč, uh, zbavený té kopulky. A nemáte ta tak velkou pohyblivost. Já si myslím, že ten stroj underrated, uh, moc se nehraje. Mně mm, se s tím stranem hrálo skvěle, protože má tak nějak všechny vlastnosti, které od metka potřebujete. OK pohyblivost, uh, skvělou gun depresi 10 stupňů, uh, věž již armor dokáže celkem pocinkat, to dělo taky není úplně špatný. Uh, já můžu 33 30 CB doporučit. Opět uh, spíš hráčům, který mají nahraný uh, takovýhle jako Leopardy, STB, uh, 30Bčka, stroje, který se musí hrát aspoň trošku opatrně. Sice máte ten armor na věži, který dokáže vám trošku pomoct, ale furt to je. Objektivně si myslím celkem těžký stroj na hraní a neodpouští moc chyby. Ale pokud vám takovýhle jako playstyle nedělá problém, 30B můžu určitě doporučit. Shark. T54E2. Tenhle ten stroj se nemáte v garáži, hlídal bych si číslo a kupoval bych ho. Jedna z nejlepších osmiček ve hře. V podstatě je E5 hozená o dva týry níž, 310 alfa dělo, velmi dobrý pancíř na věži až na kopulku, velmi dobrý pancíř pod velmi dobrý side armor, velmi silný H, super pohyblivost. Shark je prostě all around Dá se říct, v každý jedné věci dobrá hevina a tu můžu všema deseti doporučit. Um, myslím si, že, že za celou aukci, i za ten nadcházející týden, kde teda nevím, co bude, ale uh, myslím si, že není o moc lepší tanků v aukci, než právě Shark. Takže hlídal bych si cenu, lídal bych si, kolik tanků zbývá a Šárka bych na 100% kupoval, pokud ještě uh, nemáte to potěšení mít ho v garáži. Scorpion je uh, za 7000 goldů aktuálně. Koukám, že ten se už celkem prodává. Uh, pravděpodobně kvůli té nižší ceně, protože AX to má taky tak. Škorpion, uh, suprový osmičkový metko, uh, teda TD. Takhle škorpion v blicu uh, se dá hrát velmi agresivně, pokud jste dobrý hráč, uh, pokud máte nahran uh, metka, pokud máte nahran TDčka z věží. Skorpion tím, že má plně otočnou věž, se dá hrát velmi agresivně, stejně tak jako u, u, u Máte plně otočnou věž, jste sice úplně papírový, ale máte plně otočnou věž až 460 alfu, a velmi dobrý dpm -ko. Uh, To znamená, jste schopný tradeovat v podstatě s čímkoliv, uh, proti sedmičkám jste strašný kladivo, proti osmičkám uh, jste furt dobrý, i proti devítkám uh, pořád máte úplně v podě konkurenci. Takže Škorpa můžu doporučit. Je to. Nechci říct, to jako nejlepší TD na Týru. To rozhodně ne. Ale ten stroj má spoustu kvalit a dá se hrát to různýma způsoby. Takže škorpione já můžu 100% doporučit. Tak, Action X. Action X. Action velmi dobrý stroj, srovnatelně dobrý s Sharkem, Ale já jsem měl vždycky radši Šárka. Ten stroj omrzí. Um, máte sice velký DPM-ko, jakože fakt hodně velký DPM-ko. Výborný side armor, uh, dobrý pancíř i na věži, ale uh, tu věž máte slabší než Shark mi přijde. Uh, trefit ten prostor nad dělem, případně kopulku mi u akce X přijde jednodušší, ale taky levnější, zbývá, uh, zbývá jich mín těch tanků. Takže tohle to je uh, v podstatě asi jenom ekonomická otázka, jestli máte o uh, 2300 goldů uh, víc na šárka. Ale já rozhodně doporučuji šárka, ale akce X je taky strašně moc dobrý tank. Jediný můj osobní problém s akcí byl, že se mi vždycky omrzela hrozně. Um, ten stroj není tak zábavný na hraní. Ale uh, rozhodně je to strašně, strašně dobrý stroj. Uh, velmi schopný uh, i jako low tier, což uh, ne úplně hodně osmiček uh, jako je schopný říct. Takže i tu akci X můžu uh, v zásadě doporučit. 22 médiumka, uh, druhá desítka tady ten týden. Uh, na 22 médiumku uh, najdete taky spoustu videí u mě na kanále, ten stroj pravděpodobně většina z vás zná. Uh, ruský Metko, který uh, to, co nemá v děle, tak má v pancíři, Máte strašně Troll Side Armor, uh, 22 je uh, proslulá. Tím, že se s tím strojem musí reverse side scrapovat, uh, je to Punk, který předpokládám většina z vás, co kouká tohleto videjko, zná. Pokud ne, opět napište si do YouTube Xero T22 Medium, vyjede vám podle mě úplně plná stránka videí a streamů. Uh, za 13,5 tisíce goldů se ten stroj vyplatí, ale asi bych si počkal ještě až trošku dropne a zároveň bych si taky hlídal počet strojů, protože to mizí celkem rychle. No a Helsing, uh, pro mě jako Drákula, ale já nejsem fanoušek tady těch strojů, Aktuálně stojí 10 250 goldů. Zbývá už necelých 14 kusů. To se předpokládám velmi rychle vyprodá. Tenhle ten stroj je to sedmičkový TD s plně otočnou věží. S takovým shotgun dělem. Vidíte, že to má dvouraný dělo. To dělo funguje tak, že na jeden výstřel udělá pum pum. To je v podstatě dvakrát vystřelíte. Myslím si, že každý to dělo má 210 alfu. A teď bych zase byl kecal, Protože... A uh, Helsinga moc nehraju, mám na ně možná několik málo desítek bitev za celou dobu, co hraju. Uh, myslím, že má 210... Uh, ne, myslím, že má 200 alfu, 210 má Anihilátor. Uh, takže za předpokladu, že má uh, 200 alfu, tak dvakrát 200 máte 400 alfu na tu salvu, na ten výstřel jeden, ačkoliv ty výstřely jsou dva. Uh, máte i celkem zajímavý armor na věži. Uh, máte velmi nízký reload, vzhledem k tomu, že máte de facto 400 alfu. Uh, takže jste celkem škanátor šestek, v osmičkách už to není taková zábava. Ale spolu s Drákolou jsou to takový legendární stroje, který asi bude chtít hodně uh, lidí, většina z vás, uh, nebo většina z nás je má v garáži, nebo je chce mít v garáži. Uh, takže myslím si že ani tím Helsingem neuděláme chybu. Ale uh, je tu o dost lepších osmiček, uh, třeba košárk, jako třeba jako škorp, než právě Helsing. Tak jo, tohoto by byl teda druhý týden aukce, můžete mi do komentářů napsat, který stroj vás zaujal, nad kterým třeba přemýšlíte a uh, případně který, pokud jste už nějaký koupili, vám už dělá už uh, největší radost um, a asi to nebudu dál nějak protahovat, myslím si, že jsem řekl všechno. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že jsem vám pomohl trošičku uh, s rozhodováním, do komentářů mi můžete napsat, jak jste se rozhodli. Uh, v popisu všechny potřebné odkazy na náš komunitní Discord, na moje socials a také na můj e-shop touchgit.cz, kam se uh, rozhodně můžete podívat, udělat si třeba ještě po Vánoční radost nějakýma návelkama na prsty proti poslední, pokud hrajete na tači, nebo nějakýma jinýma accessories nebo mým merchem. No a já už vám jenom poděkuji, že jste koukali tady tohle videjko, uh, nezapomeňte dát palec nahoru, pokud se vám videjko líbilo, no a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, nebo streamu, nebo nějakého jiného konta. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.